Ahoj, dneska se společně podíváme na co si dát při výběru televize pozor. Tak pojďme na to. Při výběru nové televize je dobré zvážit, jestli je pro vás výkonnější model s chytrými funkcemi nebo bez nich. Důležitá je také velikost a rozlišení, obnovovací frekvence, optimální pozorovací vzdálenost a tuner. Před nákupem nové televize je také dobré zvážit, jestli je pro vás vhodný některý ze smart modelů s chytrými funkcemi, nebo si vystačíte s klasickým provedením. Určitě je třeba promyslet ideální velikost a rozlišení v závislosti na prostorových možnostech. Důležitá je také obnovovací frekvence, typ tuneru a funkce, které televize podporuje. Chytrá televize samozřejmě umožňuje sledování klasického televizního vysílání. Oproti své hloupé sestřičce ale umí plno věcí navíc. Do smart televize totiž můžete nainstalovat různé aplikace, podobně jako třeba na mobilní telefon. S nimi pak můžete přehrávat hudbu, dostat se k filmům či seriálům, sledovat aktuální počasí nebo třeba hrát hry. Počet dostupných aplikací každým dnem stoupá, takže vybrat tu pravou nebude nijak složité. Smart TV umí také zobrazovat fotky a videa přímo z vašeho smartphonu nebo tabletu, můžete přes ní nakupovat online nebo ji třeba ovládat hlasem. Počet a druh funkcí se samozřejmě liší v závislosti na výrobci a modelu. Pro využití plného potenciálu chytré televize je ale potřeba mít ji připojenou k internetu. Klasická televize nabízí za nižší pořizovací cenu srovnatelnou kvalitu obrazu, jako u Smart TV, ale tím to končí. Nemá žádné užitečné funkce navíc, neumožňuje surfování po internetu či přehrávání multimédií z vašeho přenosného zařízení. Klasická televize slouží pouze ke sledování klasického televizního vysílání. Případně k ní můžete pomocí klasických konektorů připojit třeba DVD nebo Blu-ray přehrávač. Dnes si ještě televize rozdělíme podle druhu panelu. LED televize. Funguje na podobném principu jako LCD televize. Hlavním rozdílem jsou LED diody, které díky své vysoké svítivosti zajišťují kvalitní kontrastní obraz a mají nižší spotřebu. OLED televize využívají pokročilou technologii zobrazení, kdy vykreslují každý jeden pixel zvlášť. Díky tomu je podání barev reálnější a kontrast vyšší. Dokonalá černá je ve spojitosti s OLED TV skloňována opravdu často. A je to tím, že OLED TV umožňuje vypnutí zobrazovaného bodu, chcete-li pixelu, a tím dosáhne reálné černé. Při porovnání s LED televizemi je rozdíl více než patrný. A díky absenci podsvícení jsou daleko úspornější. QLED televize byla představena společností Samsung a principem vychází ze starší LED technologie. Základem je klasický panel, který je podsvícený LED diodami doplněnými navíc o kvantové tečky. Díky těmto tečkám vypadá výsledný obraz daleko živěji a reálněji. Světlejší scény jsou daleko čistší a detailnější. QLED televize umí zobrazovat škálu více než miliardy odstínů barev. 4K HDTV. Díky čtyřnásobnému počtu pixelů v porovnání s Full HD dochází k detailnějšímu promítání obrazu. Výsledný obraz je tak plný detailů a při zkoumání zblízka nejsou jednotlivé pixely od sebe téměř k rozeznání. Obraz je dokonale plynulý a ostrý a díky funkci upscaling umí televizor přepočítávat obraz z nižšího rozlišení do 4K kvality. Jsou často vybavené také rychlejšími procesory, takže i používání aplikací a surfování po internetu je daleko komfortnější. Android televize jsou chytré televize, které běží pod operačním systémem Android. Jedná se o moderní a přizpůsobitelné prostředí a díky portálu Google Play je k dispozici nemalé množství nejrůznějších aplikací a spousta her je optimalizována pro hraní na velké obrazovce. Android televize mimo jiné také nabízí ovládání hlasem za pomocí Google Asistenta. A na jaké další parametry je se dívat při výběru potřeba? Při vybírání nového televizoru je dobré zohlednit vlastní potřeby. V závislosti na rozlišení a úhlopříčce je potřeba zvážit vzdálenost místa sledování od televize. Nicméně, pokud plánujete sledovat filmy nebo hrát hry ve vysokém 4K rozlišení, vybírejte mezi 4K televizemi. Další údaj, který se vyplatí sledovat, je obnovovací frekvence televize. Tam začínáme na nějakých 50 Hz. Poslouží dobře nadšencům televizního vysílání a filmu, kteří se potýkají s omezeným rozpočtem. Ale není vhodná pro hry a sportovní přenosy v případě, že nemá dopočet snímků vylepšen pomocí některé z pokročilejších technologií. Pak je to 100 Hz. Ta je pro náročnější uživatele, kteří plánují sledování sportovních přenosů, hraní her nebo při přehrávání videa ve vysoké kvalitě. No a více než 100 Hz je volbou pro nadšence do techniky, kteří si rádi připlatí za technologický výdobytek doby. Poté je tady typ tuneru. Určitě známý DVB-T2, tuner pro digitální pozemní vysílání v novém standardu. Podporuje sledování ve vyšší kvalitě obrazu i zvuku. Pak DVB-C tuner pro kabelové vysílání, takzvanou kabelovku.
DVB-S tuner pro satelitní vysílání, DVB-S2 tuner pro satelitní vysílání ve vyšším standardu podporující lepší kvalitu obrazu i zvuku. Podle toho, kde se nacházíte a k čemu bude TV sloužit, je potřeba zvolit takový typ tuneru, který podporuje vysílání v dané oblasti. Nezapomeňte přikoupit k televizi propojovací kabel s antenní zásuvkou nebo zásuvkou kabelové televize. Ještě mě napadá, že bychom si mohli rozdělit televize podle typu podsvícení. Televize s podsvícením Direct LED. V porovnání s Edge LED je plocha panelu výrazně rovnoměrněji podsvícena. Černá barva je daleko lépe zobrazena a díky tomu nabízí Direct LED lepší kontrast barev. Nevýhodou zůstává mnohdy větší hloubka televize. Televize s Edge LED mají horší zobrazení černé a tím menší kontrast. Celkové podsvícení není tak rovnoměrné. Největší rozdíl se projeví při krajích obrazovky. Bývají zpravidla světlejší. Oproti Direct LED bývají televize s Edge LED levnější a rozměrově menší. Nakonec si probereme ještě nějaké užitečné vlastnosti televizí. No ale to si dáme jinde. HBB TV umožní příjem takzvaného hybridního televizního vysílání. To umožní sledování internetového vysílání jako například Voyo. Více informací o vysílání a pořadech, vylepšený teletext. Dolby Vision je jedním z HDR standardů podporující výrazně bohatší barvy při vyšším jasu. Dolby Atmos můžeme původně znát spíš ze sálu kin, ale Dolby Atmos se již dostal i do domácích televizorů. Jedná se o 3D objektovou technologii pro reproduktory, která se stará o prostorový zvuk za pomocí většího množství kanálů, skrz které je zvuk distribuován a způsobem, jakým je zvuk namixován. Funkce PVR vám umožní nahrát oblíbený film nebo seriál na flash disk nebo externí pevný disk. Funkce Vidi umožní zobrazovat fotky a videa z notebooku. Stejně tak umožňuje sdílet dohromady pracovní plochu. Funkce Miracast a Chromecast umožní pomocí bezdrátového připojení zobrazovat a přehrávat multimédia z tabletu nebo telefonu. Hotelový režim umožní omezit na televizoru některé funkce nebo změnu nastavení. Hodí se, pokud plánujete nákup televizí například pro hotel, penzion a tak dál. CI slot, tedy Commodore Interface, je určen pro dekodovací kartu, s kterou lze televizi propojit napřímo se zásuvkou, kabelovky nebo satelitu. USB konektor slouží k přehrávání multimédií z externího úložiště, jako je externí disk, flash disk, mobilní telefon a tak dál. Stejně tak lze připojit například myš nebo klávesnici. Wi-Fi slouží k připojení televize k internetu nebo domácí síti, stejně tak lze propojit pomocí Wi-Fi mobilní telefon s televizí. Bluetooth se používá k bezdrátovému propojení televize s jinými zařízeními, jako je klávesnice, myš, sluchátka, reproduktory, notebook a tak dále. A tady bychom mohli skončit. Ale v minulém videu, které najdete v odkazu zde a taky pod videem, jsem vám slíbil zmínit operační systémy televizí. Tak pojďme na to. Výrobci smart televizí postavili své modely na různých operačních systémech, s jakými se můžete setkat nejčastěji. Android televize používají televize značek Sony, Philips a TCL. Jedná se o nejznámější operační systém smart TV, postavený na základech OS Android pro mobilní telefony. Jeho výhodou je podpora obchodu Google a tím i velmi bohatá nabídka dostupných aplikací a her. WebOS je vyvíjen společností LG a je též známý pod názvem LG WebOS. Stojí na struktuře Linuxu a je dobře optimalizován, takže běží plynule i na levnějších modelech televizí. Tizen je operační systém vyvíjený společností Samsung. Nenabízí sice tak velké množství aplikací jako Android TV. Samsung se ale snaží upřednostňovat kvalitu nad kvantitou. Hráčům nabízí Tizen službu Steam Link pro streamování her. Můžete tudíž pustit náročnou hru na vašem počítači a na televizi pak streamovat pouze obraz a informace o ovládání. My Home Screen je vyvíjený společností Panasonic, která vsází hlavně na jeho jednoduchost a přehlednost. Pro Panasonic bylo klíčové pohodlné ovládání. Proto sice My Home Screen nenabízí tolik možností, ale veškerého nastavení i samotné používání zvládne téměř každý. Součástí je kvalitní a rychlý internetový prohlížeč. No a videa od společnosti Hisense nabízí stejně jako My Home Screen hlavně jednoduchost a přehlednost. Videa běží na všech televizorech opravdu plynulé, bez jediného zadrhnutí. Je tudíž jedno, jestli sledujete klasické TV vysílání nebo 4K video z internetu. Systém plynule zvládne oba případy. Součástí je podpora spousty aplikací, včetně těch českých. A to by bylo tak nějak vše. Dejte nám like a odběr a do komentáře mi napište, jaký operační software preferujete právě vy. A mějte se OK.